jsem si úžasně prohlídku Krumlova s panem Jungwirtem, mám pocit, že se tak jmenoval pan průvodce, a bylo to velice užitečný, zajímavý. A já jsem si právě řekla, že do vlogu, kdybych dala jak tu včerejší prohlídku, kdy jsme byli s Martinem na Vatráně, tak tu dnešní, tak by ten vlog byl hrozně dlouhý. A já si myslím, že si zaslouží Krumlov, aby dostal vlog samostatný. Takže za sobotu a za neděli ty dvě prohlídky teď se stříhám do úplně samostatného příspěvku. My se dneska jdeme podívat nebo projít tady s pořadateli Českokrumlovských dnů architektury. A tak se docela těším. To domy vlastně bez nějaký regulace vznikaly v podobnou dobu jako tady ty domy na tomhle meandru, ale ty vznikaly úplně jinak, protože vznikaly pomocí, dneska bych řekli, regulačního plánu, což znamená, vzniklo čtvrtcový náměstí a z toho ulice. I proto ty šířky těch ulic v této části jsou třeba všude podobný. Naopak tady, když dneska budeme procházet, tak budou užší a širší místa. Takže vznikalo to v podobnou dobu a vlastně dlouhou dobu to nebylo jedno město. Dneska to vnímáme jako jednu část, ale byly to dvě části, a to až do roku 1555. Na základě jedné z těch reform, které vydal Josef II., který zrušil kostely a kláštery vlastně po celé monarchii. Ten kostel byl odsvěcen a byl přepatrován, což právě krásně vidíme tady z tohoto pohledu. Takže ten kostel, který měl vlastně jenom jedno patro, jednu tu loď, tak do něj byly dodány podlaží, takže teď je ta budova vlastně třípodlažní. A latrán číslo 5, tak působí staře, ale je z začátku 20. století, z 30. let. Je to železobetonová konstrukce, která vlastně navazuje tady na vedlejší krakorce. Prapůvodně to vypadalo jinak, v těch 30. letech mělo to břizolitovou omítku a dole ten výkladec, to přízemí bylo dřevěný. Takže vypadá to trošku jinak, než to vzniklo v těch 30. letech. Jsme skončili u Budějské brány, která je tady za náma, a musím říct, že to bylo moc hezký. A už se těším na příští rok, doufám, že zase budou tyhle ty procházky, protože se dovíte mnohý o tady těch domech, který byste řekli, jsou já jsem si to dneška myslela, jsou to všechno hrozně historické domy. Pak jsme se dověděli, každý druhý byl rekonstruován nebo celkově postaven 30. letech. Když si teďko to projdem znovu, když si někde něco vzpomenu a co mě zaujalo, tak to zkusím natočit pro ty, kdo půjdete do Krumlova, abyste to viděli. Tak tady to je Budějská brána, o které jsem už mluvila, a je to jediná městská zachovalá brána. A taky měla na mále, ale naštěstí je tak mohutná, že ji nakonec nezbourali. A tudy se vlastně vjíždělo do města a prý ještě v minulém století tudy jezdily i autobusy, a to ta šířka je 2,06 m a autobus prý má 2,04 m. Byli autobusáci dobrý. Tak a tady jdeme latránem dál. To je objekt pošty a tady si pamatuju, že nám průvodce říkal, že původně tady stál třípatrový krásný činžovní takový vysoký dům, ale v minulém století v rámci rekonstrukce bylo jedno patro úplně sníženo a byla tady udělaná tady ta budova a jejíž architektonický návrh dělal nějaký jeho učitel ze školy a říkal, že ho trošku sepsuje, protože on mu dal té zkoušky za 3, tak mu tady taky dal tak trošku za 3. Tady ta budova byl původně hotel u města Vídně a co si pamatuji, tak říkali, že celý schořel někdy v 18. století. No, 18. nebo 19. A byl tady vystavěn takhle nově, ale to ještě ne takhle, jak vidíte. My jsme viděli fotky, že v původní si pamatuju, že to mělo jenom dvě tady ty věžičky a tohle to je až zase z 30. let minulého století a říkali nám tady, že třeba i zvláštně jsou tady dělaný, jak se říká tím kapsám, takovým tím zdobení. Z grafita? Jo, z grafita, protože jsou dělaný úplně jinak, než se běžně dělá. A potom k tomu vlastně dokoupili ještě část klášterů, bylo tam až 35 pokojů a říkali nám, že i to přejmenování na Hotel Bellevue nebylo vlastně šikovný. Tak tady to, ten hostinec Depo, je jediná nová stavba z 2013, tady v té části Latránu.
a vlastně vevnitř je to už úplně moderní. Tohleto, tenhle ten dům si nepamatuju, ze kdy přesně byl, ale pamatuju nějaký 30. léto, 20. století. Ale pamatuju si, že tady dole byl elektro a v podstatě ty výlohy a tak zůstaly tak, jak jsou. A zajímavostí prý je tady ten vysunutý, tady to vysunutý z toho domu, který v 30. letech už mohlo být vysunutý bez tady těch podpěrek, kterým se říká krakorce, nebo krákorce, asi krakorce. Protože to bylo, už tenkrát znali to vystužování, ale že je tam dali. No a takhle dál půjdeme zpátky vlastně tamtou branou až k tomu Purkrabskému domu. Jsme u Červené brány, která vede na zámek a tady vlastně ten prostor, to je jediný takový širší prostor, protože Latrán neměl žádný náměstí, je takový trošku malej supl náměstí. První dům, tady ten, vlastně si pamatuju, že to bývala Schwarzenberská lékárna, teď je tam hospoda lékárna nebo apotéka, takže pořád to má ten svůj styl, ale ten dům, tenhle ten vzhled získal až vlastně zase v těch 30. letech, říkám to dobře? Tak jo, a ještě tím, že se tady myslelo, že tady je náměstíčko, tak se taky často tady tomu domu říkalo Purkrabský dům nebo Stará radnice, ale přitom nikdy žádný purkrabí, nebo purkmistr. Přitom žádný purkmistr tady nikdy nebydlel a radnice tu taky nebyla. Pak jsme si povídali o tady tom domu, který má tady takový ty vitríny, nevím, jak se tomu říká. A tam prej je namalovaný život muže od začátku do konce. A tam teda vidím asi jenom tři. A ten je taky několikrát předělávaný. A původně to byly dva domy. A tady vidíte naznačený okna toho původního domu. To byly větší. A taky ta podoba se několikrát změnila. A my jsme viděli i obrázky těch původních podob. A tady jsou další dva domy, kde původně byly hospody. A tady v tom, kde jsou teď potraviny, tak ten předělal Baťa. Nebo dokonce dostavil možná celý, neříkal, to že dostavil? Asi celý, no. Ten postavil to, no. Baťa a nějak se tady to nelíbilo, ale nakonec tady zůstalo a jsou tu tady jediný potraviny v Krumlově v centru. Takže dál jdem tady dolů. Jsme tak v prostřed Latránu a tady, jak je ta drogérie, tak tenhle ten dům si postavili v roce 31 židovská rodina Žaludů. Ten sám pán Žalud umřel hned rok poté a celá rodina, ostatní ty židé byly deportovány v 39. a už se nikdy sem nevrátili. Taková smutná historie tady toho domu, takže je vlastně novej, ale zapadl mezi ty původní. A pak jsme ještě si říkali, že tady ty poslední dva, jak mají ty výrazný vínový malby, tak ty jsou vlastně kompletně dodělaný, protože vyhořely, nevíš, kdy Marti vyhořely? Já se 1891, tak nějak. No a tam jenom taková ta snaha napodobit to, tu zdobnost třeba nahoře takovýma těma, to zkusím přiblížit, to bude vidět, jak je pod okapem takový ty... výstupky, nevím, taky nevím, ale že už nemají žádnou funkci, jenom jsou tak zdobný. Tak. A tady třeba u ateliéru Vlaďky Konvalinkový, tak tam, byť ta fasáda vypadá hodně staře, nebo jakoby, že je původní, tak taky ne. Celá tu podobu ten dům, tu venkovní, dostal až ve 30. letech a později ještě v 70. letech byl doopravován. Ale prý uvnitř jsou renesanční sklepy a je to tam prostě historický, ale ta fasáda je prostě novodobá. Hodně zajímavý je tenhle ten dům, je to Latrán 18, který vám fakt přijde, že vypadá neuvěřitelně jako staře. A představte si, že tuhle tu podobu té fasády, pokud si dobře pamatuju, tak dostal ten dům až v 50. letech minulého století, to znamená někde kolem roku 1950 po druhé světové válce, možná ještě o chlup později, kdy vlastně původně na něm bylo naplácnutý nějaký jako takový přízdoby, ty byly stržený a byly tam vlastně vytvořený to, co vidíte, ty tři rožmberský růže a i vlastně ty zdobné prvky, takovýhle ty bílý s tím červeným krajem kolem. Takže i takhle to tady může mást, ale opravdu tahle fasáda není nějaká hodně starobylá. Ten dům vypadal úplně jinak, zase jsme ho viděli na fotkách. Tak
Tady vzadu vidíte, to je původní špital, ve kterém bylo 14 lůžek a sloužil, vlastně byl napojený tady na kostel svatého Jošta. A mezi tím špitálem byla tady vlastně jenom výlepová plocha, ještě v první republice, zatím byl dvoreček a až posléze tam byl tady vystavěný tohleto, co tam vidíte ve funkcionalistickém stylu. Ve funkcionalistickém stylu, ty cizí slova mi prostě nejdou. A ještě prý Krumlováci tady pamatují, že tady byla švadlenka a teď je tady vlastně restaurace. A tady před náma je vlastně už kostel svatého Jošta, který byl několikrát přestavován. Jednou, dvakrát to říkali, tam byl nejdřív byl, to nevím, ale byl rozdělený, na ty tři patra. Původně totiž tady to celý byla jedna loď a pak tam vidíte ty okýnka, vzniklo patro. Tak tady vlastně začíná latrán, dřív tady bývala dokonce brána, která oddělovala Krumlov od latránu, který jakoby byl zvlášť. Tam bydleli ty druhořadí prý. A vtipný je, že hned první tři domy, ten první, tady ten hnedka, kde je teďkon Lazebna, tak ten má úplně fasádu novou, ale tyhle ty dva jsou taky z minulého století, takže taky nejsou historický. Stojíme na Lazebnickém mostě a ten vlastně odděloval to město Krumlov od latránu a tady v těch místech byl jedna brána a tady v těch místech by byla druhá brána. A ještě co si pamatuju, tak tady to je kostel svatého Jošta a byť tady v Krumlově bydlelo víc Němců než Čechů, tak ten byl menší a chodili tam Němci, byl v Němec, pro Němce postavený. A tamhle je kostel svatého Víta, ten je vlastně v centru Krumlova a ten byl český, i když tu bylo méně Čechů, tak to je docela sympatický, ne? Tak to bylo něco málo, co jsem si vzpomněla, co nám vyprávěli, ale prosím vás, nevěřte mi všechno, protože já si občas něco přivymyslím. Nejsou to všechny fakta, ale jestli chcete ty fakta znát, tak prý mají facebookové stránky. Krumlovský baráky. Krumlovský baráky a já vám to dám do článku dolů tady pod to video, abyste se mohli podívat a třeba si tam najdete o těch krumlovských barácích. Ty jsi mě šimral. Je neděle a mě včera ta procházka po Krumlově tak jako zaujala a nalákala, že se vydávám dneska ještě jednu s jinou partou lidí, který se spíš věnují pověstem, nějakým zajímavým věcem krumlovským, tak se jim moc těším a určitě vám zase z toho něco natočím. A tady, abych prostě tenhle ten výhled, jo, on není vidět za mnou, tak já to otočím a ukážu vám to, ten je prostě boží. No není to nádhera, prostě já ten Krumlov miluju. A vede už potom přes ten starý Písecký most ze 12. století a tak dále. Takže to byl jeden důvod, i tady konkrétní a i obecný, proč se zakládala města. Druhý důvod, když byla nějaká výrazná aktivita, třeba aktivita důlní, doly, tak to tady na začátku úplně hned nebylo, ale později se i tahle aktivita tady vyvinula. Že najednou to kolikrát bylo všechno jinak a podanská města na tom byla lepší než královská. Fatální tohle je po roce 1547 a řekneme si ještě během dnešní procházky proč a plynule na to navážeme příště. Tak teďka můžeme kousek dál, já bych dneska se taky malilinko jenom lehce pověnoval školské tradici v Krumlově. Nepůjdeme prelaturou, jak jsme zvyklí, ale půjdeme jenom pod kostel a tam pod schody ty boční a zase bych vám něco řekl ke školské tradici, řekl bych vám něco k hřbitovům. Budu vyprávět o starém vnitřním městě a někdy se přesáhnem tam i tam, kam fyzicky nepůjdem, ale některé ty souvislosti bude nutné zmínit. Takže po zmínku už nějakou z roku 1380 o jistém majstrovi, šulmajstrovi, to zná školní mistrovi, nebo to i o učiteli a ještě předtím o školním mistrovi. Čili tradice latinské školy v Krumlově je, můžeme říct, ještě předhusická, což je výborné. V té době samozřejmě vládne latina a z hlediska vzdělání vládne církev, ale to 14. století je v mnoha ohledech celkem liberální. Úplně odbourali a máme tady skoro většinou jenom středověký názvy. Protože číslování, to je úplně jiný příběh až za Marie Terezie a ještě je v tom dost matku, protože oni to číslujou, když ty ulice ještě nejsou tak úplně
kolikrát přesně pojmenovávaný, tak ještě k tomuto číslu tak, že nejdůležitější jako číslo jedna je radnice, číslo dvě je fara, která je úplně jinde, takže oni to vůbec nečíslují za sebou, takže to je jiný příběh. Ale ještě nejsme daleko u Marie Terezie v centralizaci nějaké a tak jsme ve středověku a tady jde o to opravdu, co jsem říkal předtím. Takže kostelní ulička, logicky, máme tam kostel svatého Víta, určitě už za Petra I. z Rožmberka, naprosto zásadního pro středověkou strukturu Krumlova, první polovina 14. století, už tam nějaký kostel stojí, ne tedy tento. A možná, že za toho, který to zdědil, Jindřich I., už se něco děje, tedy v té periodě, kterou jsem vám říkal, 1302 až 1310. No, máme v Krumlově klášterní uličku, protože ve druhé polovině 14. století už potom potomci Petra z Rožmberka, jeho vdova, zakládají kláštery a to je zase další silný příběh. No, máme tady samozřejmě dlouhou a širokou, protože jedna je široká, druhá je celkem dlouhá. Chci hovořit o jednom kontextu, a sice zájezdní hostince jsou důležité. Krumlovem samozřejmě projíždí leckdo, a ne tak leckdo jenom, ale i třeba rožmberští poslové. A právě rožmberští poslové, nebo poslové, kteří přijdou k Rožmberku, tak mají docela výhodu za takového Viléma z Rožmberka. Máme tu v té době asi dva zájezdní hostince. Jeden byl asi tady, což tedy protiřečí tvrzení některých historiků, že zájezdní hostince se nikdy nestavěly na rynku, protože museli hodně plochy pro koně a další služby a bylo, na rynku bylo draho, ale tady se traduje, že to byl zájezdní hostinec, tady ta sedmička už jako opravdu někdy třeba v 16. století, ale jinak, nebo 15. ale jinak. Ještě další zájezdní hostinec byl tam, jak je dneska hotel Bellevue a hotel u města Vídně, že jo, se to znávali mnozí. A to je tak, že to by spíš podle mě mohl být sem hostinec, o kterém se píše, že v Krumlově byl zájezdní hostinec za Viléma z Rožmberka, který měl kapacitu 40 koní. A tam právě, že mohli opravdu 40 koní tam ustájit najednou, což je poměrně hodně na hostinec. Máme konkrétní pečeť a ta nám říká, že v té době Krumlovští projevili velkorysost a nechali obyvatele přídolí. Panské uličce a za chvíli tamhle bude Panenská hned, tak já tam nepůjdem, jenom jsem se k tomu řekl. Takže to jsou zase další názvy. Já tedy, když jsem vždycky přemýšlel, tak ten název Panská byl pro mě vždycky největší záhadou, až jsem tedy došel k některým obyvatelům, kteří přímo páni nebyli, ale pro pány vždycky nebo hodně často pracovali. Takže to se třeba právě dělo tamhle v tom domě prvním, už někteří vědí z jedné procházky, tam pracoval jistý Getzinger, což byl vlastně opravdu šéf huti rožmberské, nebo potom hned vedle v tom baráku, jak je svatý Antonín, pracoval jistý Antonio Bossi, logice toho svatého Antonína, a nebo potom tadyhle a pracoval vlastně pro Egberty, a nebo tadyhle trubač, ten hrál pro Viléma z Rožmberka v té první stabilní zámecké kapele v Čechách. Další poznámka k panské, tamhle jsme viděli symbol kalcovského řemesla, ten slunek, a jinak nahoře vidíme potom klobouky. Často to bylo tak, že vždycky ty domy byly označovány a většinou právě podle řemesla. Zároveň struktura domu taky tomu přispívala. Ono to ve středověku bylo i tohle město, jiná města byla tak jako zemědělsko-řemeslnická. Ještě moc nejsou manufaktury, ty potom dají těm cechům zabrat po 30-leté válce a pak už to cechy na tom nejsou dobře a ztrácí význam. Nic nového a právě Lazebnický most spojoval i rozděloval oba základní světy Krumlova, to znamená staré vnitřní město, kterému jsme se dneska věnovali, a potom Latrán, který byl opravdu jako ze všemi právy připojen ke starému městu až od roku 1555. Záměrně jsem řekl se všemi právy, protože Latránským se nelíbilo, že i předtím, když mají zdaleka hodně méně práv a horší status, takže mají pořád hrozně moc povinností. Takže se třeba přeli svého času, nevím už ani kdy, kdo bude
jestli na co budou přispívat a na co ne. Takže svého času museli přispívat jak na městského posla, tak i na městského pastýře. Pak se zase zbouřili, tak už přispívali jenom na pastýře. A co ještě o to přispívat na brány, přispívat na most. A tady před náma je ten nejstarší dům ze 1409. A teď je tady muzeum obchodu. A takže když sem někdy pojedete, tak tohle je jeden z nejstarších domů v Českém Krumlově. Že jsem chtěla nahrát to, co mě zaujalo, co nám pan průvodce říkal o lazebnictví, protože já jsem vlastně do včerejška netušila, co je ten, kde je lazebnický most, teď už to vím, ale hlavně mě zaujalo to, co nikdy ty souvislosti vám třeba nedojdou, ale lazebníci vlastně byli hrozně důležitý, to protože ve středověku v zimě být doma znamenalo buď být trošku v teple a ve tmě, anebo mít světlo, ale zimu, protože nebylo ještě sklo a vlastně okna měly jenom okenice, plné okenice, dřevěné většinou. Takže hodně lidí využívalo možnosti lazebníků, aby se jako prohřáli. A tam tenkrát ještě to nebylo, to bylo ještě doba předhusická, si uvědomme. Takže nebylo to puritánský. Chovali se tam velice uvolněně a navíc tam bylo to teplo, takže lazebníci poskytovali teplo, prohřátí organismu, jedlo se tam samozřejmě. A samozřejmě byly tam i mladé krásné lazebnice, které poskytovaly i jiné služby. Třeba si k vám vlezli do kádě a pasírovali vás, ale dalo se objednat třeba i milování. Takže lazebnice byly v podstatě důležitou součástí měst. A v podstatě prý tak jako dopřávali lidem i takovou tu duševní, ale i zdravotní hygienu, protože žít trvalé pár měsíců úplný zimě určitě nebylo pro žádný organismus správný. Ale pak nastoupila doba husická, která byla velice puritánská žena, která se v husitství namalovala nebo byla trošku vyzývavější, tak v podstatě to měla spočítaný. Takže zaplať pánbu husitství za náma. A já vás zdravím a pokud budete mít možnost si projít takovouhle zajímavou prohlídku, tak určitě ji využijte. My půjdeme určitě 25. října, to bude takový poslední závěrečná prohlídka a bude po pivovarnictvích, co se týče Krumlova, protože vaření piva bylo velice důležitý řemeslo.